Přeji vám krásné sváteční ráno. Dneska jsem se sám vydal tady do Frištáku, nedaleko Zlína, a objevuje tady zajímavé zase nějaké části, které můžeme vyfotit. Včera jsem tady v okolí byl i s bratrem a našli jsme tady tohle místo. Mám tady za sebou nějaké skaliska. Tady hned je nějaká kaplička docela zajímavá a tady už kolem mě jsou prostě baráky, takže je to tady hodně, hodně obydlené. Takže proto i trošku šeptám, abych tady nerušil okolí. A teďkom ráno jsem tady přijel hodně brzo, čekám teďkom už jenom na sluníčko, které už pomaličko vychází, vidím tam na kopcích, že už tam sluníčko přichází a čekám tady na nějakou první kompozici, která je docela zajímavá, která je velice pěkná, je tam pěkně rozvrstvena, takže půjdem hnedka na to. Tady potom okolí se budu podívám a zkusím tady najít nějaké zajímavé kompozice, protože jak vidíte, tady máme nějaké břízy, máme tady nějaké ty skaliska a je to tady docela zajímavé. Pokud tady už nic nenajdu, tak potom se vydám dozadu, tam jsou čertovy skály, uvidíme, jestli k ním dojdu nebo ne, protože po cestě je les, je to docela kus, je to asi tak 2 nebo 3 kilometry, který se lehce projdu, ale první jako záměrně jsem přišel sem, abych tady vyfotil nějaké zajímavé vrstvy s tím, že čekám jenom na sluníčko. Takže jsem na vyhlídce a fotím vlastně do dálky. Takže nebudeme se zdržovat a pojďme se podívat na první fotku. Mám tady připravenou první kompozici. Už včera, když jsme tady byli s bratrem, tak se nám to velice líbilo, ale to slunko bylo hodně vysoko. Takže jsem se dneska přijel znovu a čekám tady na zajímavé světlo, které teď přichází, takže budeme rychle se na to podíváme a budeme hned fotit. Jak vidíte, tak mám to rozdělené do několika vrstev, takže ta spodní je úplně krásně je zelená. Potom jsou tam nějaké stromy. Pak je tam žluté pole, což je řepka olejka. Pak je další část pole, která je zoraná. Potom jsou zase nějaké stromy. Pak je zase nějaká zelená tam louka nebo pastvina. A potom tam jsou, je tam les nebo nějaké stromy a nad tím jsou vlastně baráčky, které jsou na kopci a které jsou teďkom pěkně osvícené sluníčkem. Takže vidíte, že to mám pěkně rozvrstvené. Mám to zazoomované na 210 mm, takže použil jsem celou šířku vlastně toho teleobjektivu nebo celou tu délku toho teleobjektivu k tomu, aby si to co nejvíce přiblížil, nebo ne přiblížil, abych to měl pěkně zarámované to, co tam chci, aby tam bylo. Tady vlastně po levé straně je tam nějaký sloup, ten ale tam určitě nebudu chtít, takže ten formát je trošku jiný, než když, jak vidíte teďkom. Já to ještě více vlastně zazoomu a budu to mít formát 3:2, ne 16:9. Je to bezproblémová fotka, protože i když máme to několik částí a je to docela daleko od sebe, tak i při celoně 5, 6 nebo F8 to máme krásně ostré od popředí až po pozadí, což je důležité. Takže tady nemusím využívat nějakou zajímavou, nějakou brutální techniku, ale můžu krásně se zaměřit jenom na tu kompozici a na to světlo, které tam teď pěkně přichází a může zmáčknout a fotit. Takže pokud ta fotka vyšla, tak se na ní můžeme podívat právě teď.
Myslím, že tady mám další zajímavou kompozici. Teď tady sice po levé straně vidíte, tady je taková kaplička, ale tu nefotím. Ta není úplně tak zajímavá, samozřejmě krajinářská fotografie, takže fotím hlavně krajinu, ale mám tady docela zajímavé břízy, které mám tady hodně, hodně blízko sebe. A potom využívám vlastně tady tu prostřední břízu, která mi zarámovává zase další břízy, které jsou vzadu, a do toho mi tam svítí sluníčko, takže přímo fotím proti sluníčku, tak se snažím tam dostat nějaké paprsky a podobně. A také se tady trošku zápolím s větrem, abych tady měl co nejmenší pohybové rozostření, protože to je ten problém, který tady mám. Teď jenom každou chvilku čekám, jak se tady přestane foukat, což se děje právě teď. Takže já jenom přepnu si tady na focení, abych to mohl vyfotit, protože teď mi to tady pěkně svítí sluníčko přímo do protivky toho objektivu a vůbec mi tady nefouká. Takže toho využívám. Ale musím používat focus stacking, protože tady mám jednu tu břízu, kterou tady mám, tak je hodně, hodně blízko tady toho objektivu. A potom to, co je dál, tak už prostě to... Už to není dostatečně ostré, takže právě využívám tady nějakou tu techniku, kterou tady na to místo prostě musím použít. Teď jsem tady použil sice F8, ale nedá se. Takže znovu, když se podíváme na tu kompozici, tak vidíte, že tady mi přímo svítí sluníčko, přímo do mě nebo na mě. A je to vlastně krásně rozvětvené. A našel jsem si tam nějakou skulinku, která mi přesně vede. Která mi tady přesně svítí přímo sem a dělám si tam pěkné paprsky. Takže myslím si, že ta fotka může být velice zajímavá. Jak jsem říkal, máme tady hlavní subjekty, jsou prostě ty břízy, které jsou pěkně poskládané. Moc se mi tady líbí i tady vlastně ta zelená část tady těch u té země, těch kmenů. A vlastně mě to pěkně vede dozadu, tady do této části, kde nám tady svítí to sluníčko. Je tam velice zajímavý kontrast, nejenom díky tomu slunci, které nám tady vlastně svítí, což je úplně perfektní, protože to světlo je ideální. Ale na druhou stranu vidíme, že tady máme, že ta bříza, jak má prostě ty bílé, tmavé fleky, tak je to taky úžasné. A je to takové hodně, hodně barevné a hodně, hodně zajímavé. No, nechci říct, že to je jednoduchá fotka, ale co se týče kompozice, tak se mi to velice líbí. Ještě se mi tady líbí to zarámování. Vlastně, že ta bříza není úplně rovná, nebo že všechny ty břízy nejsou takové rovné, ale že mají docela, že jsou rozvětvené, mají tam takový nějaký obloukovitý tvar, takže to se mi líbí. Takže i tady tenhle strom se mi velice líbí, jak je pěkně do oblouku. Toto je pěkně rozvrstvené a tady se mi zamlouvá prostě ta díra a jak tam zase v té díře jdou ty další břízy vzadu. Takže já doufám, že ta fotka vyšla, pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Bude to docela masakr potom v tom postprocesu, no. Ale vůbec nebudu, netuším, jestli mi to bude tady fungovat. Myslím si, že tady mám docela pěkný subjekt.
že tady mám zase nějaké břízy, které mají pěkné rozvětvené všechno. Je tam pěkný kontrast a snažím se udělat nějakou zajímavou techniku, protože jsem to fotil několika tí způsoby. Samozřejmě první fotka to byla EVI 11, abych to měl co nejvíc všechno ostré, ale jak fouká, tak to chci trošku využít, protože nevím, jestli jsem tam našel nějakou, nebo jestli jsem tady vyfotil nějakou fotku, když náhodou nefoukalo, ale snažím se toho využít, jak fouká, protože, jak můžete vidět, tak vlastně mám tady před sebou ty břízy, které jsou, jak říkám, pěkně rozvětvené, ale kolem toho je krásná zeleň. A jak fouká, tak vlastně se to všechno hodně hýbe a nejsem schopen tady udělat fotku tak, aby to bylo dostatečně ostré. Takže, jak jsem říkal, nějakou fotku jsem udělal při clonu EVI 11, tak abych měl co nejvíce všeho ostré. Samozřejmě jsem zaostřil tady na tento první strom, nebo na tu první břízu, s tím, že všechny tady tyto břízy jsou krásně ostré. A to, co už potom jde dál, tak to už mě jakože tak nějak nevadí, když je to trošku rozostřené, protože on to stejně na té fotce nepůjde vidět, ale potom druhou fotku jsem udělal tak, že jsem si hodil clonu 5-6 s tím, že jsem zase zaostřil tady na ten přední strom. Všechny tady tyto břízy, které jsou zatím, tak by měly být taky krásně ostré, ale to, co je potom zatím, to, co je dál, tak už je rozostřené. A taky využívám, jak jsem říkal, využívám toho větru. Takže všechno to zelené, které tady máme, které tady je i v blízkosti, které by mohlo být ostré, tak je to prostě s tím pohybovým rozostřením taky neostré, je to rozostřené. Takže to, co bude ostré, tak jsou jenom ty břízy, což si myslím, že té fotce může dodat nějakou zajímavost, kterou do toho potřebujeme právě dostat a tak, aby to vypadalo zajímavě. Takže nemusí být všechno úplně ostré při té fotce. Využívejme i toho, že třeba hodně fouká. Takže stromy nebo kmeny, které tady stojí, tak se nehýbou a všechno kolem, co jsou vlastně ty listy a ty větvičky, tak ty se pěkně hýbou. A můžete té fotce dodat právě tu zajímavost, že vyskočí nám právě, nebo zdůrazníme ten hlavní subjekt, který tam máme. Takže pokud ta fotka vyšla, tak se na ní můžeme podívat právě teď. No a to je pro dnešek všechno. Došly mi obě dvě baterky, takže už jsem nemohla ani nějak už moc fotit, nebo už tady nemůžu moc fotit. A druhé to slunko už je hodně vysoko a už tady jsou takové bodové kontrasty, které nejsou vůbec zajímavé. Takže dneska jsem zkombinoval docela východ slunce s tím, že jsem tam vyfotil zajímavou krajinu, která si pěkně vrství a pak jsem tady ploudil kolem tady těch skalisek a vyfotil jsem tady nějaké 2-3 snímky tady s břízama a zajímavýma kompozicema. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak mi určitě dejte palec nahoru nebo mi napište do komentáře aspoň minimálně ahoj, protože samozřejmě všechny tyhle interakce pomůžou potom, aby se tohle video dostalo všem ostatním lidem, kteří by se chtěli třeba podívat na nějaké možné techniky, které používám při fotografování a které by jim mohly pomoct. No ale já vám moc krát děkuju, mějte se moc pěkně, pro dnešek už se fakt musím rozloučit a příště zase se na vás budu těšit. Čau.